Krásný den, já vás všichni zdravím u nového videa, abych vás uvedla do děje, tak začaly naše podzimní prázdniny a říkali jsme si, že část z nich strávíme v Budapešti. My jsme to dneska všechno dobalili, udělali kasovačinku na cestu, vyrážíme vlakem a už jsme na tom časem tak jako akorát, takže už to nebudu tady dál prodlužovat a zbytek se dozvíte ve videu. Myslím, že jsem takhle dlouho vlakem nikdy nikam nejela, takže jsem byla zvědavá, jak to bude utíkat a teďka už můžu říct, že cesta vlakem je skvělá a klidně bych vyrazila i někam dál. Začali jsme knížkou, já jsem rozečetla novou knížku, která se jmenuje Pomocnice a Nelinka četla nějakou svoji, pak bylo taky furt nějaký svačinkování, snackování, udělali jsme si toasty, protože to je naše prostě ultimátní jídlo na výlety. Nelča se taky měla s sebou nějaký časopisy a různý takový tvoření, unikovky, v tečce ty jí baví úplně ze všeho nejvíc, takže začala hnedka tou, došlo samozřejmě i na nějakou pohádku a pak další svačinky a furt tak do kolečka, než jsme dojeli. No a víte, co je horší na skoro 6-hodinové cestě, když trvá 7,5. Měli jsme nějaký zpoždění, ale naštěstí se to jako dalo zvládnout a bylo to vlastně docela fajn, i když zbytečný. Už jsme v ubytování, dokonce jsme už i rozluštili kódy, aby jsme se sem dostali, museli jsme totiž vyplnit celkem 3. Tady budeme spinkat teďka následující 4 noci, tak si myslím, že jsme vybrali dobře, je to tu hezký, zelený. Co, bude to dobrý? Tohle bude tvoje oblíbený křesílko? Tak jo. Přihlasovali mě, že dneska už zůstáváme na ubytování a nikam nepůjdeme, že se radši pořádně vyspíme a zítra vyrazíme třeba nějak brzo. No, musím říct, že nemám vůbec nic o Budapešti nastudovaný, ani co vidět, ani kde se najíst, ale Radě nám nějaký špendlíky na mapě udělal, takže se na to asi mrkneme a uděláme nějaký plán na ty další dny, tak jsem zvědavá, protože vůbec nevím, co od toho mám čekat a doufám, že to bude fajn. Krásné dobré ráno, snídaní jsme si udělali z vlastních zdrojů, vzala jsem trošku kaše na zalití, kdyby jsme nestíhali nebo prostě, aby jsme měli něco, kdyby jsme nic nesehnali, no a využili jsme teda. Takže máme kašičku a jdem se posilnit a vyrazíme za chvilku do města, tak jsem zvědavá, už jsme si včera udělali plán a moc se těšíme. Naše prvotní nadšení bylo hlavně z krásného počasí, protože bylo úplně modro vymeteno, během dne se to mělo vyšplhat až k nějakým 20 stupňům, takže na to jsme se vážně těšili a jsme rádi, že to počasí vyšlo takhle krásně. Vzali jsme to po takových těch klasických památkách, jako je opera, bazilika svatého Štěpána, další místa, náměstíčka a podél řeky, kde to bylo taky moc krásný, taková náplavka. Celkově ta Budapešť se v hodně místech podobá Praze a i proto si myslím, že jsme se tam cítili tak hezky a skoro jako doma, jsme došli k parlamentu. Ty budovy tam jsou opravdu některý fascinující, já si přiznám, že už se nepamatuju všechny ty směry, co jsme se učili ve škole, ale jestli je tohleto nějaká gotika nebo novogotika, tak se to tam docela opakovalo a přijde mi to úplně neuvěřitelný, že si s tím takhle někdo vyhrál a postavil to. No a pak jsme si říkali, že uděláme něco na zpestření mimo památky a vyrazili jsme do Muzea světla, kde byly různé expozice, co si jen dovedete představit a některé byly fakt fascinující. Nám se nejvíc líbily takové nitky, na kterých se různě promítaly světla, měnily, mihotaly a strávili jsme tam docela dost toho času a něco jsme si prošli i dvakrát, protože se nám to fakt líbilo a tak třeba takový tip. Když jsme se potřebovali posilnit, tak jsme vyrazili do restaurace, která se jmenuje Vegan Garden. Mají tam i nějaký klasický jídla, i pizzu, burgery, prostě od všeho něco, takže jsme si říkali, že tam si určitě vyberem. Já jsem vyzkoušela nějakou takovou jako tradiční polívku. Jsou v tom fazole, jsou v tom i takový malý ňočky, nebo halušky by se to dalo nazvat. Byla moc dobrá a dala se ještě závitky, protože jsem si říkala, že už další velký jídlo by bylo moc a měla jsem chuť na nějakou zeleninku a Rendia si objednal taky ty stejné nočky nebo halušky a s takovou směsí, v kterým byly i žampiony, paprika a bylo to taky moc dobrý. No a Nelinka teda takovou netradiční, ale pizzu, protože jsme chtěli, aby se taky najedla 100% a bylo to všechno moc dobrý.
Už ráno jsme šli kolem tady toho jejich kola a nejelo. Takže jsme si říkali, že až pojede, tak půjdem. No a najednou jsme se u něj zase vynořili, jak jsme šli, tak jsme si jednu jízdu koupili a bylo to moc hezký. Nelinka byla úplně natěšená. Ten výhled byl fakt krásný. Vůbec jsem si nemyslela, že to bude všechno takhle hezky vidět, takže to bylo skvělý a to určitě doporučuju taky. Přes most jsme se pak dostali na druhou stranu řeky a tam jsme vlastně takovou klasickou zubačkou vyjeli na kopec. Je to spíš jako o zážitku, než o tom, že by se ten kopec nedal vyjít, není nějaký strmej. No a když se dostanete nahoru, tak zaprvé máte nádherný výhled a na jednu stranu je Budínský hrad, ten si necháme na jindy, a napravo Rybářská bašta, tak tam jsme měli namířeno. Musím říct, že tam mě to úplně uchvátilo, tady ten Matyášův chrám je nádherná budova i všechny ty okolo, asi tomu celému se říká Rybářská bašta, já zase si nebudu tady hrát na nějakýho odborníka na Budapešť, ale snažila jsem se vám to tady dát i s nějakýma těma bodama, kdybyste to třeba hledali nebo jste to taky chtěli naplánovat. My jsme to tam prošli i po těch věžičkách, chvilku jsme tam poseděli, začalo zapadat sluníčko, takže jsme pokoukali a bylo to fakt krásný a už teďka můžu říct, že to bylo asi jedno z nejkrásnějších věcí, co jsem takhle v té Budapešti viděla a my jsme si to hnedka dali takhle první večer. Po cestě domů jsme se stavili na nákup, nějaké věci na večeři, na snídaní a koukejte, co jsme tady sehnali, lunterovou pomazánku, pak jsme vzali nějaké ovoce, zeleninu, pečivo, humus, nějaké jogurty, ať máme další dny aspoň o tu snídaní postaráno a dneska se teda dáme i večeři takhle koupenou, protože už jsme neměli sílu nikam dál dojít. Vždycky nás i baví koukat, co mají jako v nabídce, tak úplně se jako nevytáhl špár, ale nějaký věci jsme zkusili. Takže jenom takový malej nákup. Těm obchodům ještě, tak i DMko tady mají, dokonce bych řekla na každém rohu a s takovým sortimentem jako u nás, takže tam jsme si nakoupili i nějaký svačinky, velkou část už jsme snědli dneska a zbytek si bereme zítra, uvidíme, co naplánujeme. Na leče se v noci spustila docela rýma a je taková jako nalomená, ale statečná, ušli jsme toho dneska hodně, mobil nám ukazuje asi 20 000 kroků, takže je statečná, ale právě jsme to dneska zabalili trošku dřív, ještě není asi ani 6, najedli jsme se, dáme sprchu a půjdeme brzo spát. Ať je dobře, ať se jí to nějak nerozjede a ať to ani my snad nechytíme. Druhý den jsme začali téměř tam, kde jsme den předtím skončili. Dojeli jsme se tentokrát teda MHDčkem za most, vlastně k té zubačce a tentokrát jsme chtěli ten kopec vyjít, aby jsme to viděli i z té druhé strany a byla to skvělá volba. Jsou tam moc hezky jako parčíky, zahrady a samozřejmě krásný výhledy. Tam jako kdekoliv se tady z té strany dostanete a čím jste výš a výš, tak tím je hezčí pohled na tu druhou stranu města. Nelinka byla šťastná, že ji opětovali zamávání a my jsme pak vlastně došli až nahoru k Budínskému hradu. To je vlastně takový jako rozsáhlý, strašně moc budov, zahrad, je to tam veliký, tak jsme se tam snažili tak nějak křížem, krážem všechno projít. Odšuda je samozřejmě krásný výhled, už jsem to říkala, ale opravdu to stojí za to a celá tato strana je vlastně jakoby o dost výš, takže tam vidíte úplně nádherně. Došli jsme pak až ke Gilertovu kopci, což je moc hezký místo na procházky, je tam vodopád, je to taky známý tím, že je tam socha, který se říká Maďarská socha svobody a tak jsme se to tak chtěli projít. Nelinka ten den malinko protestovala, protože nás teda upřímně i mě bolely nohy z toho předchozího dne, takže jsme si říkali, že to nebudem přehánět, ale nakonec jsme stejně vylezli až skoro úplně nahoru, protože nás ty cestičky vedly, že i když jsme nešli úplně, tak jsme ten kopec jakoby chtěli přejít a sejít na jeho druhém konci. Takže stejně to byla pořádná procházka, ale stálo to za to, už se všude bylo krásně, krásná příroda, krásný výhledy. No a když nám tak hezky vytrávilo, tak jsme pak šli do restaurace, která se jmenuje, nebo spíš rychlého občerstvení, Vegan Love. Měli jsme to nejblíž, takže jsme zvolili to. Objednáváte si tam bezkontaktně, takže pokud jste velcí introverti, tak ideální. A nakonec jsme zvolili Rendia Burger, Nelinka nugetky s hranolkama a já jsem vyzkoušela Caesar salát. Všechno to bylo jako dobrý, měli jsme hlad, takže jsme se najedli, ale úplně nějaká velká pecka, že bychom se tam třeba chtěli vrátit, to zase nebyla.
Přejeli jsme pak autobusem na druhou stranu města, kde jsme měli park, který jsme si chtěli projít. Nedokážu vyslovit, jak se jmenuje, tak když tak mrkněte na Instagram, dávala jsem tam ke všem těm místům vždycky i jako šipečku, by se to mohli najít na mapě, kdybych tady taky třeba náhodou řekla něco špatně. No a hnedka kousíček od vstupu nás uchvátilo takový obrovský hřiště, odkud jsme na Lčou nemohli docela dlouho dostat, takže to určitě doporučuji s dětma navštívit. Bylo to asi největší hřiště, co jsme kdy kde viděli. Bylo tam i podle toho odpovídající počet lidí, ale stalo to za to, bylo to moc hezký. Ten park jsme pak došli k této super zajímavé budově, která je vlastně jak kdyby zlomená a napůl pod zemí. Prostě nechápu, kdo to vymyslel, a může to takhle jít až na tu střechu, která je posetá zelení a je o tom tu taky hezký výhled a bylo to jako zajímavý. Já jsem nikdy nic takového neviděla. Tady jsme šli z jedné strany, psali, že je to muzeum etnografie, jestli to bylo ta druhá polovina něco jiného, to nevím, ale přišlo mi to zajímavý a moc hezký. Když jsme byli nahoře, tak jsme viděli, že jsme už opravdu kousek od náměstí Hrdinů, takže jsme si říkali, že tam ještě dojdeme, i když síly už nám trošku ubývaly. A vím, že pak ještě zatím nějak pokračuje ten park, další budovy, no prostě je tam toho spousta co vidět, takže určitě si vemte víc sil, anebo to nechte třeba navíckrát. No a my jsme si potom chtěli cestu aspoň trošku zkrátit, tak jsme jeli metrem, mají tam to metro moc roztomilý, hlavně to, co jezdí jako trasa jedna po takový tý jako hlavní třídě, tak to mě přišlo fakt moc kouzelný. A malá zajímavost, právě tato linka je úplně nejstarší v Evropě. Takže nejenom, že je roztomilá, ale má to i takovýhle historický příběh. Včera jsme přišli domů a už jsme úplně padli. Ono jsme toho nachodili podobně jako ten první den a ještě jak to bylo fakt jako hodně kopců a schodů, tak jsme byli vyřízený. Snad jsme se v noci dost regenerovali, aby jsme si dnešní den ještě mohli užít. Máme před sebou třetí a poslední takhle celý den v Budapešti. Zítra se chystáme domů. Takže snad se za chvilku odsud odpíchneme, no čas začala něco si tam kreslit nebo počítat, tak ji teďka vůbec nemůžeme dostat ven, ale máme dobrý čas, je asi necelých 9, takže dneska vyrážíme trošku díl, ale zase bychom chtěli zůstat ve městě díl a vidět konečně Budapešť i osvícenou, takže dneska nesmíme odpadnout tak brzo jako ty předchozí dny. No tak skvělý, tak se převlíkni a můžeme vyrazit. Ještě mám pro vás tip na jednu mňamku, to jsme včera objevili tady v místním Lidlu a chutná to jako taková ta tyčinka prybináček, nebo jak se to jmenuje, já jsem to teda neměla už strašných let, ale úplně mě to připomnělo přesně tu chuť, takže kdybyste chtěli vyzkoušet. Ano, jsme šli rovnou na metro, chtěla jsem vám dát tipy, jak jsme tam pak jezdili i jinou hromadnou dopravou. Renďa nainstaloval nějakou aplikaci, koupil tam 10 jízd a pak jsme si vždycky jenom naskenovali QR kód a mohli jsme jet. Dokonce nás jednou kontroloval i revizor a všechno bylo v pořádku, takže to nejspíš takhle funguje. Jeli jsme jedničkou až na konečnou a pak jsme procházeli různýma ulicemi, bylo tam spousta obchůdků, ale všechno otevíralo třeba až v 9, v 10, takže jsme se ani nikde nezdrželi, ale náš cíl byla tato budova, kde probíhají trhy. Je to asi takový jako tradiční dvoupatrový dole, vlastně bylo všude jako jídlo, hodně papriky sušený, nebo i čerstvý chili papričky, ovoce, zelenina a nahoře potom magnetky a tak, takže jsme nakoupili nějaký dárečky, můžete se tam asi i najíst, ale to jsme mi nic tam nenašli, co by nám vyhovovalo, ještě jsme ani neměli hlad. A Nelinka kromě tady těch všech drobností tam ještě koupila pohledy. No a protože jsme kousek, co jsme vyšli ven, jsme potkali hnedka poštu, tak jsme tam nalepili známky a napsali v nějaký krátký vzkazy a rovnou jsme je i poslali. Na jídlo jsme dneska zvolili Vegan City a musím říct, že to mě teda velmi mile překvapilo. Tady můžete vidět, měli takový jako salátový bar a pak i ostatní jídlo, mohli jste si říct, kolik čeho chcete a bylo to pak na váhu, nabírali vám to teda oni, nebo tam měli i nějaké jako hotové jídla, které jste si mohli vybrat. Já jsem si právě vybrala jedno z nich, což bylo takový nějaký jako talíř s falafelem, pod tím ještě jsou schovaný pečený brambory a právě ten falafel, nějaký salátek. Nelinka si vybrala, co se jí líbilo,
hrně si zase nabral nějaký jakoby pataj a myslím, že to bylo fakt výborný, bylo to spousta a tady to všechno slaný, co jste teďka mohli vidět, vyšlo asi na 380 korun, takže i cenově je to tam hodně přívětivý, no a měli tam teda i moc hezký dezerty, takže jsme neodolali a vybrali jsme si i takovej dortíček, jeden jako s nějakým ovocem, několik vrstev to mělo a to druhý bylo asi něco jako kremeš, protože to bylo mezi dvěma takovýma tenkýma listovýma těstama hodně, hodně krému a bylo to teda výborný. Trošku neplánovaně před náma najednou bylo Národní muzeum, takže jsme si říkali, že když nás to sem takhle zavedlo, tak by byla škoda dovnitř nenakouknout. Takže jsme si koupili jenom nějaký takový ten trošku menší okruh, oni tam měli několik variant těch vstupenek, tak jsme si vzali takový to, kde můžete vidět právě historii toho státu a už někde od pravěku, nálezy a tak. Bylo to moc hezký, v krásných prostorách, prostě jako snad vždycky jsou všechny Národní muzea, tak tady to nebylo výjimkou a bylo to tam opravdu moc hezký. Naše další cesty vedly na Markétin ostrov, to můžete vidět tady takhle, to ani není možná poznat, že je to ostrov, ale když přijdete blíž, tak to vidíte, je to takhle spojený s takovým velkým mostem jakoby do téčka, myslím, že tam vůbec nemůžou jezdit auta, občas tam jede nějaký MHD, nebo tam jezdí různý malý vozíčky, elektrokola a tak dále, ale je to prostě taková jako docela oáza klidu, spousta kytiček, moc hezký. Nevím, co to loupeš. Maďarinky jsme si dali a chtěli jsme se kouknout na zpívající fontánu, ale trošku nás vypekla. Asi ne. Vzali jsme to pak přes hřiště, takže na čase vylítala, sklouzla, pohoupala všechno, co chtěla. To hřišťátko bylo teda takový malinký, ale řekli jsme si, že když už jsme ho potkali, tak tam nějaký čas trávíme. No a věděli jsme, že zhruba v půlce toho ostrova je mini zoo, tak jsme si říkali, že se tam taky dojdem kouknout. Je teda opravdu jakože mini. Bylo tam jenom pár nějakých zvířátek, jako jsou čápy, různý druhy kachen, nějaký koníci, ale bylo to tam prostě takový jako malinký, nic extra, jakože byste to asi vidět museli, ale bylo to fajn. No a vyšlo to skvěle, takže začalo zapadat sluníčko a my, jak jsme z toho Markétinova ostrova vyšli, tak jsme vlastně jenom přešli silnici a mohli jsme koukat, jak krásně se začíná rozsvěcet parlament. Já jsem vám to tady zrychlila několikanásobně, reálně to trvalo možná 10 minut, než se rozsvítilo úplně všechno a vypadalo to opravdu moc hezky. Tím, jak teďka už je ta tma docela brzo, tak jsme nemuseli čekat nějak dlouho. Myslím si, že to právě celý svítilo už asi v 5. Večeři jsme pak zvolili restauraci Tokmak, jestli to dobře vyslovuju. Mají tam různě takový jako hotový jídla, který vám buď to ohřejou, nebo si je můžete vzít sebou a polívky. Já jsem vyzkoušela nějakou, myslím, že byla jako batátová a Rindě se vzala nějaký těstoviny. A i když to jako na první pohled na mě působilo, že vám jako něco ohřejvají, nic extra, tak to bylo všechno fakt výborný. Měla jsem hlad, takže jsem si pak ještě vybrala kinovej salát s cizrnou a nalčila teda hranolky, no žádná sláva, ale teďka nám trošku vymrzuje v tom, co chce jíst, ale zpátky k mýmu salátu, protože ten byl skvělej. No a měli tam i spoustu dezertů. Dělali to všechno asi sami, bylo to myslím všechno bez lepku a s nějakýma alternativníma sladidlama a vypadaly úplně nádherně. Tak co myslíte? Odolali jsme nebo jsme si dali ještě nějaký dezert? Krásné dobré ráno, samozřejmě, že jsme dortíkům neodolali. Vybrali jsme ten čokoládovej, levandulovej a brownie se slaným karamelem, takže od každého trošku. A ještě tapiokový puding jsme si vzali na snídaní, mají nějaký s ananasem, vypadal taky moc hezky. Jablíčko, takže teďka si jdem dát snídaní a pomalu už tady balíme. Degustační porcičky, dobrou chuť. Už jste se do toho pustili? Který je nejlepší? Tento. Ten levandulový? Co jo. Mě teda hodně chutná i ten tapiokovej. A za mě teda tenhle čokoládový. Chutná úplně jako takový ten nugátovej, který znáte ode mě. A to mám fakt ráda. Přijel levandule. Jo, u tebe taky vede tenhle. Tak ten jsi vybrala ty? Tak jsi vybrala dobře. Máme ještě chvilinku, než půjdeme na nádraží a říkala jsem si, že bych vám ukázala nějakou zábavu do vlaku pro Nalču, co jsme balili, aby to bylo skladný, ale zároveň se tím zabavila co nejdelší dobu, protože jak jsem říkala, ta cesta je docela dlouhá, ale než s tím začnu, tak vám chci dát tip ještě na tu knížku, co jsem začínala číst, když jsme sem jeli. Já jsem z toho sundala ten papírový přebal, ten vypadá jinak, ale jmenuje se to
pomocnice a je to fakt dobrý. Já prostě moc nečtu, většinou takhle právě na dovolených a od toho jsem se vůbec nemohla odtrhnout. Nechala jsem si posledních asi 10 takových kartouškých kapitol právě na cestu zpátky, protože bych to jinak přečetla hnedka ten první večer a nešla spát. Bylo to fakt dobrý a těším se, jak to dopadne. A jestli máte rádi takový ty knížky, kdy si půlku knížky něco myslíte a pak teprve v té druhé půlce se vám to začne tak jako spojovat, tak to je přesně ona. Nejlepší jsem pak brala různý sešitky. Když jsem objednávala něco na Albi, tak jsem tam objevila tyhle ty kvízy a hádanky o cestování. Některé věci teda jsou těžké, něco jsme museli googlit, něco ještě budeme dodělávat, ale bylo to prostě plný zajímavých věcí. Dozvíte se tam samozřejmě na konci i výsledky, takže i když těch věcí moc nevíte, tak se toho spoustu dozvíte. Potom tohle je skvělé, ale vychází to jenom dvakrát za rok. Měli jsme to už na dovolený. Je tam prostě strašlivě moc různých úloh. Stojí to, já nevím, kolik to stojí. 68 korun, ale je tam toho fakt hodně, protože jsou to takový ty tenonký listy a to mi přijde skvělý. Potom jsme si koupili sudoku, když jsme byli na nádraží, to jsem nějaký vyplňovala, já nějaký nalčala hodně, já jich tam ještě zbývá. A potom tečka, to je takový jediný časopis, co na linku baví, hlavně ty jejich unikovky, ty jsou úplně skvělý. Pak samozřejmě pastelky, tuška, papír, protože nejenom, že si může kreslit a můžete si tam hrát třeba i piškvorky nebo lodě a podobně. A brali jsme i nějaký karty, tady to je taková ta úplná klasika na žolíky a tak. Tohle to je Uno, Medvědvr, to je taky docela fajn. Navíc, když vyberete dobrý místo ve vlaku, kde je takový ten stoleček, tak tam právě můžete roztáhnout třeba i tady to malý Ubongo nebo nějaký ty karty, které zabírají víc místa. A takový to, co fakt nezabere skoro nic, jsou takovýhle mini rébusy od té Moskovny, to je taky od Albi a to mi přijde super, takže to jsme taky nějaký vzali. A pak samozřejmě dost jídla. My jsme si dneska namazali nějaký chlebík sebou a máme humus, koupíme nějaký krekry a mám zase krabičku zeleniny, jako když jsme jeli sem, to je super, jestli to do toho můžete namáčet nebo prostě jenom tak chroupat a stavíme se v DMku pro nějaký tyčinky, sneky a prostě něco, co by nám tak jako taky tu cestu zpříjemnilo. Tady nám hlavou tyhle ty opice, tak jsme si vygooglili, že tam jsou jako taková informace o tom, aby se lidi víc zajímali o životní prostředí, ale myslím, že to teda na první pohled úplně člověka nenapadne. No a já mám tady pro vás ještě takový malej haul z DMka, co jsem nakoupila. Brala jsem něco slaného, co bychom si mohli dát třeba jen tak s pomazánkou, potom takový drobnosti, vodu, svačinky, nějaký tyčinky a podobně. Jo, tohle to má Renďa rád, to prodávají i u nás. Anhelinka si vybrala tenhle ten ovocný punč, velkou vodu, protože jsme ji neměli dost. Tady to taky prodávají i u nás a je to strašně dobrý. A potom tyhle ty dvě omáčky arašídový. Ty Renďa viděl hnedka první den v DMku a říkal, že to až musíme koupit, než pojedeme domů, protože máme takovýhle věci docela rádi a to jsem teda u nás ještě neviděla. Jinak cesta probíhala v pohodě, já jsem dočetla knížku, byla úplně skvělá, doporučuji všema 10. Zahráli jsme si párkrát nějaký karty, snědli všechny svačinky, Nelinka si dala i nějakou pohádku, to jsem vám ani jako tip na zábavu pro děti nedávala, ale samozřejmě takovýhle dlouhý cesty i to přijde a myslím si, že je to úplně v pohodě. No a potom jí zajímalo, jak vypadají psací velký písmena, protože to ještě ve škole nebrali, tak jsme s Rendou dali dohromady a jí to strašně chytlo a potom se naučila H, tak z toho měla radost, že je takový hezký to písmenko. Je večer a my jsme doma, já jsem rychle vybalila aspoň jeden kufr a rozstřídila prádlo, ať můžu hnedka ráno zapnout pračky, máme už tady Meganku, už tady všude pochoduje a myslím si, že tenhle ten výlet se povedl, Budapešť je krásná, cítila jsem se tam příjemně, i cenově to bylo si myslím jako super cestování vlakem taky na jedničku, takže nám se to líbilo. Vymýšlíme kam příště, ale letos už asi žádný dobrodružství neplánujeme, což spíš budeme těšit na Vánoce. Mám i spoustu práce, snažila jsem se dneska se to ve vlaku aspoň tak nějak naplánovat, co teďka za ty další dny musím udělat, ale myslím si, že to půjde zvládnout a vlastně se i na tohle předvánoční období teďka moc těším. Vy se mějte krásně, užívejte si podzim a budu moc ráda, když se potkáme příště u dalšího videa. Tak ahoj.